Tak, čau borci, tady Zizi na konečně první slibované video z akce. Dneska se podíváme do Phoenix Areny v Hradci. Já jsem z Pardubic, takže na místo to mám asi 25 minut. No a jelikož je fakt hezky, vytáhnu sem motorku. Ještě takhle úplně na začátek bych vás chtěl poprosit, abyste byli schovývaví, poněvadž to bude moje první video a popravdě teprve testuju správné nastavení gouček a scope-camu. Hlavně ty úhly záběru, no a už teďka při střihu vím, že to nebylo úplně ideální, ale slibuju, že příště to bude lepší. Kluci z Phoenixu zrovna včera měli brigádu a zadělali většinu velkých děr na cestě a je to fakt znát, takže díky kluci. Snad příště budu mít čas, abych vám mohl taky pomoct. Pokud vás zajímá, jak jsem na motorce převezl svoji kilometr dlouhou odstřelovačku, tak pravda je, že nepřevezl. Hlavně ji autem kámoš Edmund. Jo a na ten batok bude taky nějaká recenze, ale to až za pár týdnů. 2 šumáky před hrou a jdeme na to. Svojí ústěvkou. Pojďte teďka na chrono, máte na to 10 minut, ať máte všichni do 1,7 joulů. Během toho zbytek využije tady okýnko ve stánku a objednáváme pici. To znamená, hra může trvat od 25 minut, když to bude držet jeden tým v kuse a nepustí k tomu druhej, do maximálně 50 minut, když to bude extrémně vyrovnaný. Takže hrajeme na bombu a to tak, že bomba je ukrytá někde ve prostřed arény a tým ji musí najít. Na bombě jsou 3 tlačítka, modrý, červený a zelený, takže teoreticky mohou hrát až 3 týmy najednou. Dneska ale hrajeme modrý proti červeným. První tým, kdo ji najde, zmáčkne tlačítko svojí barvy a začne 25-minutový odpočet. Když bombu dobije druhý tým, přecvakne na sebe, prvnímu týmu se odpočet pauzne a začíná se odečítat druhému. Easy. Kde? Vidíš ho, tamhle takhle vzadu, až úplně zase prostředíš. Ale my to nevidím, díva. Vidíš ho? Ne, ten slepej, pičo. Tamhle takhle vzadu je ten stín, vidíš ten stín? A je po něm. Natáčíš to? Jo. No jdem. Už ho vidím. Jo. Začátek hry byl docela v pohodě, pomalu jsme čistili cestu a snažili se najít bombu. Ten vpravo předu je náš? Jo. Jo. Bacha Jay, bacha na hlavu. Po pár minutách jsme se dostali víc ke středu bojiště, kde by někde měla být ukrytá ta bomba. Jak to mám říct, tyhle? No normálně, že od bomby, ať to stáhnu víc v bombě, jestli můžu takhle zatlačit na bombu. Fando, já Zizin, zatlačte na bombu, jo, víc, aby nám nešli dozad. Ty pičo. Máme tu krabičku někde, jo? No bohužel jsme ji neměli, ale to ani druhý tým, co jsme v tuhle chvíli nevěděli. Prava! Já jsem říkal, Fando, jak trošku víc zatlačej. Ale já se uklopím, že tam je trošku dopředu. Když se ho vidíš, tak já ho trefím. Hej, tam jsem tam přede mnou přímo. Přímo tam, kam mířím. Mám ho. Já, škoda, došly kuličky v zásobníku. Přeběhli 2.
Má. Přebíhaj! Ne, ten je mrtvej, ten je mrtvej. Pravá strana, přebíhaj nám, napravo, jo? Budu vpravo, padá po městě. Já jsem je zabil. To odchází. Vidíte to tam dále někde tu krabici. Bacha, jo? Tam nahoře. Budou nám zpravit, ano, přesně tam tak budou, jo? Pravá strana město. A ty tam přede. Mám. No a v tuhle chvíli nás začal druhý tým tlačit, nicméně hra skončila cca po půl hodině, protože se žádný tým nedostal k bombě. Na další hry jsem vzal svou novou zbraň na vyzkoušení, a to UARa, kterou jsem koupil na Bakale, to je Airsoft burza, kterou pořádají kluci z Phoenixu. Z toho žádný videa nemám, ani by to nebyla moc zábava na koukání. Červení měli celou hru převahu a strašně nás kropili, ale i tak jsem si to užil, bylo totiž fakt krásně. Ještě jedna důležitá informace o naší facebookové stránce, kterou nám napadl nějaký hacker. Někteří z vás už to víte, xkrát jsme to sdíleli, starou stránku facebookovou, která má název Arena Phoenix a na který jsou i vypsané události a někteří z vás jsou na té staré stránce přihlášený. Tak od té staré stránky nemáme přístupy. No a to je všechno, díky, že jste video dokoukali až sem a stejně jako vždy budu rád, když mě napíšete komentář. No a pokud se vám video líbilo, tak like a odběr mě udělá fakt velkou radost. Mějte se fajn.